Takže vítám vás u videa první večírek sushi a ukážu vám první záběry. Takže tady náš šéf kuchař dneska vaří. Příprava zeleniny. Ano. Chtěl jsem natočit, jak vychází z hajzlu a nemé si ruce, ale to už jsem nestihl. Holt jsem neměl sebe. Takže tady máme čerstvýho lososa, vákuově baleného, mraženého, který byl včera vytažený z moře. Tohle opravdu kdo nevěří, ale opravdu to jsou okurky, ano. Jsou, už se dají i sehnat v obchodě, není problém. Za 8 korun jedna, Když máte peníze, můžete si koupit i 2. Limit není nastaven. Tady máme, to je přesně, na tom hrajou fotbalisti, to je trávník, ten jsme teda, pro něj jsme jeli až do Španělska, protože teď se nehraje, tak to nemohli. Ano. Tak tady máme, přesně tak, rajčata, tak, švédský hole, francouzský vole. taky fakt. A tohle jsme sbírali s Radkem celý týden z nosu. Radek se směl, protože toho měl víc než já. On hajzl ujídal. No a teď se jdou kouknout, jak mám narváno v baru. Tohle to tady je naplněný, takhle tady spousta lidí tady je, pijou nealko teda. Tak, to je první 2minutová část. V druhé části uvidíte Radka jenom s 8 prstama.